Ještě před rokem většina muzikantů nad internetem ohorňovala nos. Dnes vznikají webové stránky kapel jako houby po dešti, ve světě i u nás. Mají různou úroveň a podobu, na některých najdete jen základní propagační materiály, jiné naopak nabízejí kompletní servis, včetně nahrávek ve formátu MP3. Jsou hudební skupiny, pro které dělají webové stránky gramofonové firmy, ale jsou i kapely, které si své websajty připravují sami. A většinou poznáte, že je to baví. Kdyby se u nás v Česku konala soutěž, která hudební skupina má nejlepší stránku, pak by skoro jistě vyhrála kapela JAR. Lidi by měli navštívit ty naše stránky, aby se dozvěděli, jak to opravdu je. Ty stránky jsou prostě hodně, hodně introvertní, ale si myslím, že píchnou každýho tak, jak mají píchnout. Začíná to tím, že se proboxuje na tu stránku a tam je takový mimozemšťan s takovou raketou. Jo. A to právě dáváme ufonům znát to, že by měli nás navštívit. Na stránkách máme pár MP3, nějaký videoklipy, je tam spousta obrázků těch galerií, potom lidi podle mě u nás na internetu nejvíc jdou, to je zajímá nejvíc, ty multimédia. Bohatá galerie, která bude ještě bohatší. Dan Bárta obohatí bohatou galerii již tak o své bohaté zkušenosti z galeristy. Zatím je obohatý jenom já. Kreslím nějaký voloviny a občas napíšu nějakou volovinu, pak to dám Klempovi a nechám to na něm, protože mu důvěřuji. Já myslím, že ty stránky mají dvě důležité věci a jedna převažuje, a to je Ota Klempíř, nebejt jeho. Ta jediný člověk, který tomu obětuje čas, dává tam svý věci, svý koláže a celý to dává dohromady. Jar už sám o sobě nějakou filozofii a nějaký pro nás kouzlo má, takže to už prostě, když tam je jenom ta fotka blbá z koncertu, tak to už něco je. A nebejt Klempy, tak vůbec to je vlastně všecko na jeho triko, čili to kameru zase můžeš otočit a všechny ty otázky směřovat na šoči. Hlavně se mi na tom líbí, že to je taky často aktualizovaný, protože já častokrát zabrousím i na nějaký stránky nějakého muzikanta, který se mi líbí a měsíc tam na to nikdo ani nehrábne. A tady díky zase Radkovi Machovi, což je taky geniální, každý týden tam je něco nového, kde se hraje, reakce hned na nějaký koncert. Je to takový, jako, že to docela dejchá ty stránky, tam mám docela radost. Máme to zařízení s mýma pár kamarádama a spolupracovníkama tak, že vlastně se odehraje koncert a během týdne my jsou schopní, ochotní, rádi mi pošlou prostě recenzi, vlastní pohled na koncert. Z mýho pohledu už by to bylo trošku taky zkreslený asi, takže mi to pošlou a během týdne prostě dám na internet okamžitě galerii, včetně týhletý recenze a lidem se to jako dost líbí. Zvídavá kamero! Já bych chtěl říct jednu věc, která se mi na tom líbí nejvíc. Ono spousta internetových stránek je komerčně založených. I různých kapel, filmů, aby lidi se dozvěděli ještě někde jinde o tom a přišli do toho kina a tak dále. A nejsou kreativní. Já si myslím, že ty naše stránky díky těm kolážím a díky těm kravinám jsou kreativní. A takové stránky se mi líbí. Že to je další možnost prostě přesně, jak říkal Dan, na ty kraviny. Že to není jenom, je tady JAR profil každého toho hudebníka, vydávají novou desku, ale že tam je právě spousta věcí navíc. Kreativní stránky a pak jsou ty, které jsou jenom o biznisu a ty nejsou tak zajímavý. Děkuji, zvídavá kamero. Říkal, že tam spousta dalších věcí, jo, jsou tam třeba MP3 na těch vašich stránkách. Nebojíš se toho, že díky MP3 se sníží prodej nosičů? Já se toho bojím, takže už skoro nespím z toho. Ne, je to tak, že já to mám naštěstí vyřešený, takže už jsem si před 10 lety prostě přestal myslet, že bych mohl z hudby v České republice zbohatnout. A pak mě to nemůže zarazit, já s tím počítám a bude to horší a horší a horší. Díky MP3, díky Philipsu, díky CDčkám, takže prostě já s tím počítám a nějak mě to nenervuje, protože tak to prostě je. A jde to všecko takhle úplně. Otázka je prostě, jak to bude vypadat za pár let, ale bude to dostemný pro hudebníky, teda rozhodně. Hey!
lidi to může být zajímavý, protože je to další, v podstatě je to další rozměr jako té skupiny. My totiž jebem s webem. Ale...